was in late July. Já jmenuji se Šárka. Ty? Jak se jmenuje? Teodorek. Anna Kovačová, Kuba Kováč. Moje jméno je Milan Črutek. Petr. Hanka. Jarmila Pospíšilová. Karolinka. Kuláš. Barbora Kytlerová. Nikola. Matěj. Jirka Podborský. A umíte kreslit? Vůbec ne. Můžeš kreslit? Jo. Já teda moc ne. A Tak ty jo, že? Ty rád kreslíš. Jo. Taky umíš kreslit? Jo. A co kreslíte nejradši? Zvířata. Taky zvířata. Velmi špatně. Velmi špatně. Díky. Umím. Ne. No, to neumím moc, ne. V tom jsem byla vždycky slabá. A co nejradši kreslíš? Kytky. No, myslím si, že spíš ne. Trošku. Jak to trošku? Co kreslíš? Tak něco, třeba člověka nebo tak něco. Ne, neumím. Vůbec ne? Ne, neumím vůbec kreslit. Jo. A co nejradši kreslíš? Já ani nevím. Ale rád kreslíš. Jo.